K rychlému testu jsme dostali tuhle úplnou novinku. Je to HiPoint Master Jacket, která vyšla před necelým měsícem. A my jsme ji honem vzali do Tater, abychom vyzkoušeli, co v ní dřímá. A teď bychom se s váma chtěli o ty dojmy podělit. Je to ultralehká bunda vyrobená z třívrstvého membránového materiálu Blockvent Pro. Co je na ní tak úžasného? No, na prvním místě je to hmotnost. Ta bunda ve velikosti L váží zhruba 325 gramů. To je úctyhodné číslo na to, že jde o plnohodnotný třívrstvý laminát. Druhá věc, která hodně udiví, jsou parametry, protože parametr nepromokavosti je standardní, minimálně 20 metrů vodního sloupce, ale parametr prodyšnosti se blíží 50 tisícům gramů na metr čtvereční 24 hodin. A to je opravdu prodyšnost, která, nechci říct, že nemá obdoby, ale je extrémně dobrá. Tím třetím parametrem, který vlastně pořád si myslím, že udiví, je to, jak je bunda vybavená. Protože na svoji váhu je to v podstatě opravdu plnohodnotně vybavená bunda pro horské lezení. Za prvé, kapuce je parádně veliká, pohodlně pojme i pěnovou přilbu a přes tu přilbu ji přetáhnete, i když máte límec téměř až úplně dopnutý k bradě. Další prvek, který dělá z Master Jacket plnohodnotnou bundu, je odvětrání pod pažemi, které je opravdu veliké, opatřené voděodolnými zipy a samozřejmě i centrální zip, parádní obousměrný kostěný voděodolný podložený légou. Teď k samotnému testování. Bundu jsme vzali na pár dní do Tater a dali jsme ji pořádně zabrat. Hmotnost, o tom se nemusíme bavit. Perfektní, v batoh nezabírá moc místa, lehká, zbalitelná. Bacha, létník! Bacha, bacha, bacha! Co se týká samotného materiálu, extrémně dobře nás překvapila prodyšnost. Myslím si, že úplně bez problémů můžeme srovnávat s odlehčenými a lehkými variantami Gore-Texu Pro a možná bych si dovolil i říct, že v tomhle případě Blockvent dýchal o trochu lépe než klasický třívrstvý Gore-Tex Pro. Pro koho si myslím, že Master Jacket je? Určitě bych ho doporučil zkušenějším uživatelům, kteří jsou schopni odhadnout, co vydrží taková lehká bunda a na co je dobré ji použít. Určitě se hodí pro ty, kteří chtějí jít stylem fast and light a neposledním argumentem, který je hodně dobrý a hodně silný, je i cena, která je hodně příznivá.